V minulé lekci jsme se dozvěděli o hrdinovi a antihrdinovi. Základní dvojici, která v příběhu vytváří pnutí. No a pnutí znamená konflikty. K čemu jsou konflikty dobré a proč jsou tak důležité? Pojďme si to pěkně rozebrat. Konflikt je něco, co komplikuje děj. Může to být překážka, nepříjemné překvapení, problém nebo nečekaná náhoda. Vnitřnímu konfliktu říkáme dilema, což může být například rozhodování, zdali se za babičkou vydat hustým lesem, což by byla tak trochu nebezpečná zkratka, nebo bezpečnější vyšlapanou pěšinkou, což by ale trvalo mnohem déle. Představte si, byl jsem na nejlepší dovolené svého života. Nikdy mě nic lepšího nepotkalo, budu vám o tom vyprávět. Přiletěli jsme do Egypta, vytáhl jsem ručník a celou jsem ji prospal na lehátku. No úplná bomba, že jo? No ani tak ne, řekl bych. Takhle bych vaši pozornost dlouho neudržel, to bych musel něco přidat. Nečekané tsunami, lidožravého žraloka nebo milence či milenku. Konflikty jsou v příběhu velmi žádoucí. Udržují pozornost a dobře posunují děj dopředu. Navíc většinou prohlubují vztah mezi čtenářem a hlavním hrdinou, protože díky nim poznáme postavu v krizových situacích. Konflikt může být opravdu cokoliv a jejich počet a intenzita se bude lišit podle typu vašeho příběhu a jeho žánru. Například v ženských magazínech to může být rozbití pračky, v takzvané vysoké literatuře rozhodování, zdali si dá postava ke snídaní kafe nebo čaj, v akčních příbězích to potom může být setkání s nájemným vrahem či souboj s mimozemšťany. Dobrá rada na závěr. Většina konfliktů v příběhu by měla souviset s hrdinou a antihrdinou. A nyní další cvičení tvůrčího psaní, které bude výjimečně třaskavé, protože samozřejmě souvisí s konflikty. Jeník se vydal za starou známou do vzdálené vesnice. Tak to zní výchozí situace a vy prosím zkuste vymyslet alespoň 3 konflikty, které ho cestou potkají a které naruší jeho jinak poklidný výlet. Zabloudí? Ztratí peněženku? Vymyslete něco originálního a nebojte se svá řešení napsat dolů do komentářů. Fakt se na vaše konflikty těším. Další lekce kurzu Základy tvůrčího psaní je pro vás připravena, takže nezapomeňte prosím odebírat upozornění na nová videa. Stejně tak se mrkněte na sadu přiložených odkazů, které vám pomohou ještě více pochopit problematiku konfliktu v příběhu. Díky a uvidíme se příště!